Jaký rozdíl je mezi kominíkem a černochem? Kominík půjde s černochem do sprchy, začnou se vzájemně mydlit a zatímco kominík zbělá, tak černoch nezbělá. Jo, to je něco, co popisuje psychiatrie. Tím, že já si nemyslím, že jsou lidi dobrý nebo zlí. To problém ega? To není problém ega. Já si myslím, že to je přirozenou součástí ega. Tak může toho démona živit dál a vyvolávat ho dál. A nebo drogy. Psychiatr a neurovědec Filip Tilš působí v Národním ústavu duševního zdraví, kde se věnuje výzkumu účinků psychedelických látek. Zaměřuje se na studium neurobiologie změněných stavů vědomí vyvolaných psychedeliky, jejich terapeutického i rozvojového využití. Je autorem několika publikací a populárně vědeckých textů. Dneska se budeme bavit o psychedelikách. Pojďme vymezit, co vlastně do té kategorie patří. Já jsem tady napsala LSD, psilocybin, meskalin, DMT, ketamin a MDMA. Sedí to? Je tam ještě něco, na co jsem zapomněla? Jo, teď nevím, jestli jsem dával dostatečný pozor a postřek jsem úplně všechny, ale celkově jste to docela postihla. LSD tam patří. Jasně, já bych možná, ono, když se takhle dají dokupy, to tak... Rozdělíme to určitě. Dobře. Tak jo, tak já to teď vyjmenuju znovu a vy řeknete, jestli jsem na něco zapomněla. LSD, psilocybin, což je látka, která je obsažena v lysohlávkách. Aktivní látka z lysohlávek. Meskalin, no. To je látka z kaktusu. Aha. DMT, to je třeba ayahuasca. To je dimetyltryptamin, ten je obsažený v ayahuasce v liáně, ale je obsažený v některých dalších rostlinách, anebo se užívá v krystalicky čisté podobě. Uh-huh. Ketamin. Ketamin právě patří už trošku do jiné skupiny, ale stále ho vnímáme jako psychedelikum. Uh-huh. A MDMA. I o něm se dá v určitém smyslu hovořit jako o psychedeliku. Říká se mu spíše empatogen. Ano. Ty jeho spektrum účinku je trošku jiný, ale pracuje se s ním v podobném rámci. Psychedelik asistovaný psychoterapie. Jo, a empatogen se mu říká, protože rozvíjí empatii. Dalo by se říct. A ještě nějaká z těchto látek rozvíjí empatii? Tak z toho dlouhodobého hlediska všechny. MDMA vyloženě má ten akutní účinek, že člověk má velkou tendenci vyhledávat vlastně lidskou blízkost a ten proces je někdy, opravdu člověk cítí intenzivní třeba potřebu sdílení a takové otevřenosti. To je tam vlastně intenzivnější oproti těm ostatním psychedelikům. Uh-huh. To, co jste říkala, bych ještě doplnil ten 5-meo DMT vlastně, což je sice látka podobná DMT, on to vlastně její takzvaný derivát, to znamená odvozená látka. Nicméně její účinek je ještě někde rapidně jinde, ve smyslu silnější, takže ten se vyskytuje zase v určitých rostlinách, ale taky právě i živočišným jedu, ropuchy kolorécký, který je vlastně celkem aktuální, kdy jsme nedávno zkoumali takovým dotazníkem, jaký psychedelika se užívají na té české scéně, tak 5-meo DMT už se řadí vlastně mezi ty nejčastější. Z toho, co jste řekla, tak bych zařadil ještě to. Jinak psychedelik máme samozřejmě mnohem víc. Ještě možná šalvě divotvorná je psychedelikum, který se relativně často vyskytuje, třeba i v České republice. Teoreticky ještě v té širší skupině látek, který dělají podobné vlastně změny vědomí, když to už bych neřadil úplně mezi pravý psychedelika, je mochomurka červená vlastně. Všechny tyto látky jsou vlastně nelegální v České republice? V podstatě jo, při lidském použití jsou nelegální. V případě toho odborného použití lékařského, jak je tam jen možný používat, ten je vedený jako léčivo. Pojďme něco říct k historii vůbec psychedelik, protože ta novodobá historie nebo ta moderní historie je docela zajímavá. Přemýšlel, kam až do historie budete chtít sáhnout. No, mě zajímá od těch 50. let, jo. Kdy to vlastně začaly zkoumat vědci. Taky úplný začátky jsou tam někde jako 5000 před naším letopočtem, nějaký jeskyní malby. Přímě se přiznáme, se v tom úplně nevyznám, jsem se trošku vyděsil, jestli budu muset jít až to do tohohle. Mě spíš zajímá ta půda jako té vědy a toho výzkumu. Tak ona je provázaná s tou společenskou. Jo? Já přiznám se, že nemám úplně super zmapovanou detailně vědu ohledně psychedelik. Takovou tu první vlnu, jak se ji říká, 50. 60. léta celosvětově, mám spíš přehled o té české. Nicméně asi třeba říct, jakým způsobem to celé vzniklo, tak nějaký první známky o tom, že se první zájem, řekněme západní civilizace o tyhle ty látky
Vznikal už před rokem vlastně 1900. To byl zejména hašiš vlastně a potom z těch psychedelik vyloženě už to byl meskalin, který se zkoumal například českým vědcem s psychiatrem Světozarem Nevole, který napsal knihu o čtyřrozměrném vidění. A to bylo vlastně ještě v době, než Albert Hofmann objevil LSD. Ten objev LSD byl v podstatě nejpodstatnějším milníkem, kdy vlastně Albert Hofmann, švýcarský chemik, syntetizoval různé deriváty, to jsou ty odvozeniny vlastně, látek, který by měli zrovna vypracovat na nějaký látce pro farmaceutickou firmu Sandoz, která by měla usnadňovat vlastně vedení porodu. A byly to teda deriváty kyseliny lysergový, který si vlastně čísloval a našel ten potom 25. v řadě, LSD-25. Několik let poté, co ho nasyntetizoval, vlastně tehdy si myslel, že nebude mít význam, protože v těch testech jakoby na tu děložní kontraktilitu tam jako to nebylo nějak jako významný, že by to vypadalo, že z něj bude nějaký lék. Nicméně potom zase odevřel po letech tuhletu skříňku s těma derivátama, když zkoumal něco jiného a náhodně se pokapal tím LSD množstvím, kterým a nejspíš si toho ani nevšiml, jo, protože to bylo tak malé množství, že vlastně žádná substance, která byla na Země kouli vlastně známá v takovém množství, nemohla nic udělat, navíc se ještě střebat přes kůži. A byla tak objevena vlastně molekula, která má vlastně takhle intenzivní účinky na lidskou psychiku v tak malinkém množství, vlastně bavíme se o mikrogramech vlastně. Tím byl hodně překvapený. On a pak se to popsal, molekul... ne, tu cestu domů. Popsal cestu domů na kole vlastně, jasně, tak to je taková populární. Dneška se slaví vlastně 19. dubna Bicycle Day. To bylo pár vlastně před chvílí. Takže tím se vlastně způsobila určitá revoluce v tom vědeckým, jo. Protože najednou jsme měli molekulu, která je jasně chemicky definovaná, ještě ji syntetizoval vlastně přímo chemická laboratoř, která dělá takhle markantní vlastně změny vědomí. To jsme samozřejmě věděli celou dobu, jako že se děje, nebo někteří to věděli, kteří zejména na přírodní národy a lidi, kteří je třeba nějakým způsobem zkoumali, ale nevědělo se, jakým způsobem to dělají. Díky tomu, že vlastně se potom dala dohromady ta větev lidí, kteří hledali různý tajemství těch přírodních národů, jako třeba takzvaný Teonanakatl v Jižní Americe, to byl právě Gordon Wasson, který se zajímal o to, co je tohleto sakramentum a vydal se vlastně to zkoumat do Jižní Ameriky a předpokládal zpočátku, že to je rostlina, pak zjistil, že takhle označují houbu, kterou on požil při těch rituálech s šamankou Marie Sabinou v Jižní Americe. Díky tomu vlastně odhalil tyhle ty účinky nebo vyzkoušel je na sobě. Pak už se to vlastně propojilo, protože Wasson vlastně řekl, no tak to je neuvěřitelný, takovýhle svět, takovýhle obrazek, co mi to ukazuje. Začal hledat v literatuře nebo vlastně poměrně záhy narazil na Hofmana, který popsal tenhle ten svůj zážitek a hned mu ty houby vlastně přivezl z Jižní Ameriky. Tímhletím propojením se vlastně svým způsobem spojily z mýho pohledu tyhle ty světy. Vlastně ten původní rituální šamanský výzkum vědomí nebo léčení, který probíhalo tisíce let, a najednou vlastně tady byla molekula jasně chemicky definovaná pro vědu, která vlastně tyhle stavy způsobuje. Tím pádem se odstartoval vlastně radikální výzkum této molekuly. Ze Švýcarska ta molekula proudila různými směry, samozřejmě do Ameriky hodně, ale v Evropě vlastně hodně do Československa bývalého. Předpokládám, že kvůli tomu, že vlastně to bylo jaksi v souladu vlastně hledání nějakého biologického korelátu vědomí, bylo v souladu vlastně s materialistickým pohledem na člověka vlastně za komunismu. Takže to bylo paradoxně vlastně podporovaný. Jo. Že samozřejmě to potom souviselo v Americe s hnutím hippies, ale tohle je doba, která je dávno předtím. Pár let předtím, než vlastně LSD uniklo z laboratoří, začali se s ním zabývat vědci. Jo, takže v Čechách byl poměrně bohatý výzkum, kromě Švýcarska samozřejmě, třeba v Evropě. A potom samozřejmě v Americe, kde se rozjel ten výzkum ve velkým. Hodně to byly lidi okolo Silicon Valley a různý klinici z různých koutů, bylo tam několik různých vln, až došlo vlastně k tomu úniku z laboratoří, který vedl postupně k tomu, že Nixon vyhlásil válku proti drogám a to, že to má na společnost nežádoucí dopad. No, to si můžeme myslet asi, co chceme, ale
Každopádně jistý je, že to významně ovlivnilo prostě kulturu a umění a ukázalo to jednu zajímavou věc, jak radikálně to dokáže měnit společnost a jako její hodnoty. Pohled na válku ve Vietnamu například a další věci. Řekl bych, že to se stalo poměrně rychle, že vlastně ten výzkum ještě nebyl dost daleko na to, aby se vlastně takhle plošně ta látka rozšířila. Nicméně ona se rozšířila a ukázalo se, že není příliš nebezpečná. No a ten Nixon to zakázal, to bylo vyloženě politicky motivované rozhodnutí, protože se tam zvedla kontrakultura, anebo byl nějaký jako vědecký základ, o který se mohl opřít, když to zakazoval? No, ten vědecký základ byl udělaný na zakázku. Jo? Existuje třeba článek o tom, že akutní účinek LSD způsobuje nějaký chromozomální aberace, to znamená vlastně změny v chromozomech, to znamená, že by způsoboval potom problémy s reprodukcí anebo narození nějakých, nějakých dětí. Prostě. Tak. A to samozřejmě nesmysl. Jo? To se vlastně nikdy neprokázalo, nebylo to možné nějak zreplikovat. Zkrátka to tak není. Jo? Ty látky jsou velmi bezpečné, do dneška žádná genotoxicita ani mutagenicita není prokázaná u nich. Samozřejmě dneska už ty rizika máme mnohem líp prozkoumaný a samozřejmě, že jsou a jejich prostě jsou to rizika hlavně psychologického charakteru a některé ty látky mají zároveň rizika související vlastně s fyzickým tělem, vlastně rizika somatický. To potom můžu rozvinout případně dál, už bych utek trošku od té historie. Jo, každopádně v době, kdy se o těch látkách moc nevědělo, tak se poměrně rapidně dostali mezi lidi a ukázalo se, že způsobují jako zajímavou proměnu vlastně té společnosti. Takže to znamená, když vlastně člověk díky těm látkám relativizuje všechny pravdy, které doposud zažíval, tak v podstatě vládnoucím elitám se to moc nehodí. Rozhodně to tak bylo v minulosti, otázka, jestli to tak teďko. Filipe, jak vypadá ten výzkum dnes? No vypadá, řekl bych, jako hodně jinak, jo? Protože vlastně dřív to bylo opravdu, tou molekulou byly fascinovaný fakt jako celý ten neurovědecký svět, jo? Že se to šířilo úplně, úplně plošně a vlastně zkoumalo se to na spoustu různých diagnóz, moc se neřešily ty etické principy, protože to vlastně nebylo ještě tak rozvinutý v té době, to znamená, tehdy taky byl jiný vztah lékař-pacient, že lékař byl ta autorita a hledal vlastně nový léky. Tak jako vemte si, že nový antipsychotika, vůbec ta první antipsychotika na léčbu duševního onemocnění byly objeveny v roce vlastně 1952 chlorpromazináš, jo. Takže oni na ty duševní onemocnění prostě brali všechno. Takže s tím LSD začali hodně pracovat. A ukázalo se už teda, teď mluvím o těch 60. letech furt, že je to poměrně účinný u spousty diagnóz. Takže to bylo nějak zajímavý a já se spíš vždycky divím tomu, že z toho dnešního pohledu, že jak je možný, že vlastně na základě toho rozhodnutí vlastně Nixona války proti drogám nebylo možný, že zkrátka s tím ty věci souhlasily. Jo, ty molekuly odevzdaly a látka nebyla vlastně něco, co bylo tolik nadějný, jako přestalo pokračovat. No. Ale ono to bylo vlastně pod pokličkou od toho roku 71 a 73, teda u nás v České republice, tady to ještě mělo nějakou dohru ty dva roky, že to ještě fungovalo. S tím výzkumem se stalo to, že vlastně pokračoval na zvířatech a v laboratořích vyloženě nadšenců, ale ten výzkum byl extrémně komplikovaný. Jednak kvůli tomu, že ty látky byly zařazeny na ten seznam, to znamená, bylo extrémně náročné s ním pracovat, dostat grant, který jste s ním pracovala na zvířatech, tak spadají do určitého režimu kontroly, že to pracoviště ho musí mít a musíte zaznamenávat to množství těch látek a celkově potom přechod vlastně do nějakého výzkumu na lidech a klinických hodnocení je prostě extrémně složitý. To znamená, nikomu se do toho nechtělo se pouštět. To si myslím, že byl hlavní důvod toho, co se dělo. V roce 1998 tuším vyšla první práce Ricka Strassmana, což byl jeden z lidí, který právě až fanaticky zatím šli a dokázali to dotáhnout až do té podoby toho klinického výzkumu na lidech. Když teda jsme vlastně první, kdo podal, bylo to DMT, dimetyltryptamin lidem, tuším rok 98. Takže to odstartovalo, řekněme, ještě ne úplně veřejně známou záležitost toho, že je to možný se k tomu výzkumu vlastně vrátit. To nás inspirovalo určitě taky. A po roce 2000 pak vznikla práce Rolanda Griffice, kterou se vlastně označuje
začátek období, kterýmu říkáme dneska psychedelická renesance. Jo. Předtím to byla spíš psychedelická revoluce, to se 73 s tím, jak se dostalo rychle vlastně do těch ulic. Tak v roce 2006 je psychedelická renesance, kdy Griffiths vlastně zopakoval slavný vlastně experiment, který možná docela hezky ilustruje to, jakým způsobem je ten výzkum proti těch 60. letech jiný. Jo, v roce 60 to byl výzkum vlastně Penkýho, který byl vlastně studentem teologie, PhD, v rámci své disertační práce se rozhodl podat psilocybin vlastně tu aktivní látku z lysohlávek v průběhu nějaký náboženský mše lidem zaslepeně, to znamená, nevěděli, že ho dostali vlastně na skupinu. Skupina dostala něco, nevěděla, co to je, druhá skupina dostala placebo. On pozoroval, jakým způsobem to prohloubí jejich zážitky v průběhu tým vše. Jo, na to napsal disertační práci. Samozřejmě dneska by nebylo možné vůbec něco takového províst. Takže když jste říkal neeticky, tak to jste myslel tady ten například, přístup. Například, jo, ono třeba v té publikaci to není úplně napsaný, ale potom se zjistilo, že třeba jeden z těch subjektů tý náboženským, že musel dostat injekční antipsychotika a někde ho tam chytali, kdy jim unikal. Jo, takže takovýhle věci vlastně, to jsou ty background historky za tím výzkumem někdy. Ale to, co se stalo po roce 2000, teda 2006, Griffiths zopakoval tenhle experiment s lidmi, kteří už věděli, do čeho jdou, kteří podepsali samozřejmě informovaný souhlas a vybral si skupinu věřících nebo nábožensky praktikujících lidí, kteří byli naivní z hlediska psychedelik, nikdy s nimi neměli předchozí zkušenost. A zase opět zaslepeně jim dal psilocybin. Zároveň některým z nich velmi chytře dal ještě takzvaný metylfenidát, což je látka, která působí podobnou aktivaci vlastně v těle na začátku, ale potom nemá psychedelický účinek. Aha. To znamená takzvaný aktivní komparátor. Takový fake v podstatě. Jo? A pak ještě placebo, takže vlastně tři skupiny. No a on dokázal, že tyhle ty lidi měli prostě extrémně významný zážitek prostě z hlediska ostatní zážitků v jejich životě. Dokonce na to vynalezl dotazník, který se jmenuje Persisting Effects Questionnaire. A díky němu jsme schopni zkoumat vlastně proměnu hodnot toho člověka, který něco takového prodělá. On to ještě udělal tak chytře, že si sehnal vlastně takzvaný komunitní pozorovatele, vlastně lidi, kteří hodnotili ještě tu proměnu toho člověka, jakoby, který s ním třeba žijou, partnery nebo jejich rodinu, aby vlastně trošičku objektivizovali tuhle tu proměnu. Zajímavý je, že vlastně až 75% lidí hodnotili tyhle zážitky mezi 5 nejdůležitějších zážitků ve svém životě. Obdobně jako nějaký jiný zážitky, třeba spirituální, meditační, nebo zážitky běžného života, jako třeba narození dítěte, prostě jako opravdu výrazný milníky v životě. Takže tohle to docela zřejmě ukázalo, vlastně zopakovalo ten experiment. Řeklo jednak, tyhle látky jsou skutečně hodně zajímavé, a to i pro zdraví lidi, což je vlastně novinka i pro ten zdravotnický systém, že můžou vlastně fungovat seberozvojově. Jo? Že vlastně stačí, že člověk má nějakou spiritualitu, kterou je ochotný rozvíjet. A za druhý ukázali, že to jde opravdu udělat bezpečně se všema těma etickýma povoleníma. A po roce 2006 se roztrhl vlastně úplný boom vlastně těch psychedelických článků. To já jsem už vlastně sledoval v průběhu medicíny, když jsem studoval tohleto, což nějak naplňovalo naději, že realizuju svoji životní cestu, kterou jsem si vysnil prostě asi v 18 letech. Jakože tyhle experimenty vlastně ještě... Ještě nebyly, to bylo ještě před tím Griffithsovým experimentem. No a jak vypadá ten výzkum dnes, jestli jsou takhle ty věci zažraný do toho, jak to bylo minule? Ono není platí stejný pravidla jako na jiný látky, který zkoumáme z hlediska prostě třeba té psychofarmakologie. Jo? To znamená stejný pravidla pro klinické studie, což je obrovský soubor regulí, jakým způsobem s nima pracovat, jakým způsobem kontrolovat dlouhodobé účinky, nežádoucí účinky. Je v tom zapojený hodně lidí, stojí to hodně peněz, protože vlastně ty protokoly na to pozorování, například protokol, který teď já chystám s doktorem Páleníčkem, který budeme podávat na Státní ústav pro kontrolu léčiv, tak to jsou
protokoly mají třeba 500 stránek vlastně pro jednoho člověka. Ten člověk se třeba rok sleduje po té intoxikaci a vyhodnocují se právě ty proměny hodnot, ale taky nežádoucí účinky, míra depresivity, protože tohle už je vlastně protokol pro pacienty. Jo, takže 90% z toho je byrokracie. Jo, to rozhodně. Jo. Ale furt vlastně je těžký v rámci vývoje nových léků a nových molekul, když tohle jsou samozřejmě prastarý molekuly, ale z hlediska té legislativy se vlastně tím, že vstupují do toho zdravotnického systému na nové léčivo, tak musí projít těma klinickýma hodnoceníma, které jsou vlastně extrémně byrokratickou a finanční zátěží. A v určitém smyslu jsou tam jako jistý argumentační výjimky, že se fakt dá jako kouknout na výstupy z Národního monitorovacího střediska, jakým způsobem nebo kolik lidí užívá tyhle ty látky třeba v České republice, ale v celém světě. A že kdyby tady byly nějaký tak závažný nežádoucí účinky, tak už o nich dávno třeba víme. Jo? Existuje populační studie, to je další typ toho výzkumu. Mimo ty klinické studie, kterýma se zabývám hodně já, to je třeba Krebs a Johansen v Norsku. Ty studujou třeba, ty mají soubory, kde mají třeba 150 tisíc jako respondentů, který porovnávají nějakou skupinu, která neužívá látky, vlastně celkovou populaci, a v ní je třeba 19 tisíc tuším lidí, kteří užívají psychedelika, a koukají se na tyhle ty skupiny a srovnávají z hlediska toho, jak jsou duševně nemocní, jak často jsou hospitalizovaní a spoustu dalších parametrů. A tam se neprokazuje žádný zvýšený riziko, ku podivu naopak snížený riziko, což lze vysvětlit tím, že ty lidi samozřejmě, to je specifická populace, která ty psychedelika vyhledá, a tahle ta skupina má třeba menší riziko suicidality, to znamená pokusu o sebevraždu. Těžko říct, jestli je to tím, že ty psychedelika snižujou a mají ten antisuicidální efekt, což třeba ketamin má, a předpokládáme to i u jiných, anebo jestli je to tím, že tyhle lidi jsou si nějakým způsobem jistější v tom světě a zkrátka tomu mají dál vlastně nějaký dekompenzaci do takového stavu, kdyby uvažovali o sebevraždě. Jo. Takže to je další typ toho výzkumu. Potom je obrovský typ toho současného výzkumu, to je ten animální výzkum, to je ten, který celou dobu pokračoval, výzkum na zvířatech, a ten se může koukat prostě opravdu na petriomisce v laboratoři, na to, jakým způsobem se chovají tkáně a buňky. Jo. Ty nejnovější výsledky jsou fascinující, to samozřejmě umožnilo rozvoj technologií, proto jsme úplně někde jinde. Tam jich zase jmenoval třeba studii roku 2019, vlastně rozvoj neuroplasticity, to znamená nějakého rašení vlastně neuronů, až neuronální tkáně vlastně na těch petriomiskách, nebo vlastně to bylo prokázané in vitro, to znamená ve skle vlastně na té misce, i in vivo, jo? To znamená na živých zvířatech, že se mění nějak struktura propojení v mozku, mění se struktura neuronálních sítí, ale je to pozorovatelné i na jedné buňce toho neuronu, jak se mění ty tykadýlka, vlastně ty synapse toho, jak jsou ty buňky propojeny. Ještě než se dostaneme k těm procesům, který se odehrávají v mozku, zajímalo by mě, jak se vědců týká nebo netýká ta legislativa. Vzhledem k tomu, že jsou to v podstatě nelegální látky, tak vy musíte někoho požádat o nějaké povolení, nebo se to neděje v rámci ty vědecké půdy? Tak samozřejmě musíme mít povolení, jo? Tak teď je několik typů povolení. Musíme mít povolení jako pracoviště pro nakládání s určitými experimentálními látkama. Mm. A to bychom potřebovali třeba i pro ten výzkum na zvířatech, bychom mohli třeba do potka napíchnout ketamin. Jsou tady různý úrovně toho povolení. Jedno je povolení vlastně nakládat s těma látkama jako běžně se zvířatama a vůbec ty látky jakoby držet, na to jsou nějaký regulace, že musí být zavřený v trezoru, že se musí zaznamenávat, kolik se ty látky spotřebuje. Když se nespotřebuje, tak se musí likvidovat odborně atd. A pak jsou speciální povolení potom pro ty klinické studie na lidech. Ty jsou mnohem přísnější. A ty v tu chvíli ta látka spadá, vlastně musí mít kvalitu GMP, Good Manufacture Practice, což je taková ochranná známka, že tam takovou látku dokáže vyrobit už jen některá laboratoř. Třeba v Čechách takovou laboratoř zatím nemáme, která je to schopná vyrobit. To znamená, nám ten psilocybin na tu první studii na lidech třeba vyráběli Němci. Museli se zase kupovat, takže vůbec na vývoj toho GMP procesu, což znamená prostě určitou čistotu těch laboratoří a kontrolu toho výrobního procesu, samozřejmě mnohem dražší, jako řádově dražší oproti tomu psilocybinu, co mám třeba pro Botka na laboratoři. Když je v podstatě se jedná o téměř stejnou látku, tam má třeba čistotu 98%, ta GMP bude mít čistotu 99,8%. Jo.
prakticky by ten účinek byl jakoby stejný, ale ta GMP je důležitá vlastně pro tu kontrolu toho procesu a tu klinickou studii. Tím pádem to se enormně zdražuje. A tyhle ty povolení, ještě pardon, které potom jsou na to podávání těch látek lidem, ty už jsou velmi omezený a v České republice ho mám já, vlastně doktor Páleníček, především jako zodpovědná osoba, a já jako jeho zástupce a několik dalších lidí, kteří s ní pracují v těch laboratořích. Jste říkal, že to je drahý. Já jsem našla informaci, že jedna dávka stojí 45 tisíc korun. V případě psilocybinu? Ano. Tak to je relativně. Nevím, jestli to je informace vlastně v Česká tady, nebo celkem bych řekl, že může být odpovídající. Záleží na to, jako v jakém množství vyrábíme tu GMP kvalitu. Mě to překvapilo, protože lisohlávky pomalu rostou jako u mě za barákem, že to je tak drahý. A tak to není zase tolik, když vezmete třeba srovnání, já nevím, s nějakýma prostě cytostatikama nebo protilátkama, který stojí jiný léčiva, tak to zase není tak strašný, jo. Ale já předpokládám, že to samozřejmě se radikálně změní. Jo. V případě ketaminu je to třeba 130 korun. To záleží, v jakém množství se vyrábí a ve chvíli, kdyby byla vedená jako léčivo a vyrábila ho nějaká farmaceutická firma, tak to bude, ta cena bude úplně někde jinde. Jo. Takže hodně daný tím, že vlastně potřebujete vyrobit experimentální látku na nějaký experiment, chcete vlastně celý ten výrobní proces od nějaký firmy, to znamená, je to dost drahý. Má na to někdo monopol? Vy jste říkal, že vy jste to měli z Německa. Ne, ale myslím si, že takový snahy začínají vznikat. Jo? Myslím si, že to pole je takový ještě neúplně vymezený v současné době. Ale teď se hodně furt bavíme o té látce, jo? Potom, když už se bavíme o té terapii, tak tam jde o tu metodu, ty psychedeliky asistované terapie, a ta látka je jenom část z toho. Právě v tom se to je další věc, kterou si lidi málo uvědomují, jak se liší vlastně, když říkáte lisohlávky, si člověk nazbírá někde a nestojí to nic, jak se to radikálně liší oproti té metodě psychedeliky asistované psychoterapie. Jaké procesy se vlastně odehrávají v mozku, v lidském mozku, během tripu, během změněného stavu vědomí? Kdybychom to popsali tak nějak, aby to pochopila i moje mamka. Jo, na to je spoustu pohledů. Jako na to můžeme koukat prostě top-down, vlastně ze zhora dolů, nebo bottom-up vlastně ze spoda vlastně postupně nahoru. Že ten systém je poměrně složitý, mozek. Zatím nevíme přesně, jak funguje mozek. Jo. A ty psychedelika, asi ten systém, jestli něco víme poměrně jistě, tak ho schaotičtěji vlastně, zvýšejí vlastně entropii toho systému. Ve chvíli, my nevíme, jak přesně funguje ten systém, tak je extrémně těžký říct, jak fungují ty látky. Oni jsou komplexní a fungují na úrovni celého toho systému. Spíš je to někdy až obráceně, ty psychedelika nám můžou pochopit to, jak funguje mozek. Jo? Čímž si myslím, že to je další vlastně velmi cenný nástroj, že ta terapie není z hlediska vědy jediným jako cílem, ale dalším partikulárním cílem může být opravdu to, že zjistíme, jak funguje mozek, jakým způsobem se přepíná vnímání obrazu reality, jak vlastně se ta realita otiskuje do neuronální tkáně a co s tím můžeme dělat, jakým způsobem se učíme. Když si člověk vlastně užije psychedelickou látku, tak záleží na to, jaká je to látka, ale budu mluvit o těch klasických psychedelikách, teda kam by patřilo všechno z toho, co jste vyjmenovala, kromě ketaminu a MDMA, ty mají trošku jiný mechanismus účinku, tak vlastně dochází k nejdřív nějakým percepčním změnám, to znamená změnám vnímání. Tomu říkáme pseudohalucinace a pseudoiluze jako psychiatři a jiní šamani tomu říkají vize. Mně někdy to slovo vize trošku bližší, protože v tom smyslu, že ta pseudohalucinace nese nějakou informaci, která je relevantní. Potom z pohledu psychoterapeuta, jak s ní pracovat, někdy je propojená s osobní historií, někdy je propojená s nějakýma jinýma věcma. To znamená, vize je pro mě trošku výstižnější, prostě vidíme nějaký obrazy. Potom je vlastně zpracováváme. Co mi se říká integrita? Integrace. Teď zpracováme vlastně v průběhu té intoxikace samotného toho zážitku. To znamená, ten zážitek funguje vlastně, když my máme tu látku v krvi, tak zahájí nějaký účinek, pak nějakou dobu trvá, pak odezní ta hladina v krvi. Nicméně ten zážitek trvá ještě, řekněme, měsíce nebo týdny až měsíc potom v takové jako subtilní míře, kterou právě jsme donedávna neuměli úplně rozlišovat. Dneska říkáme afterglow perioda,
což je doba, kdy je něco v tom světě maličko jinak na takový velmi jemný úrovně. My předpokládáme, že existují procesy vlastně na té neuronální úrovni, které vlastně jsou jakoby korelátem vlastně tohleto období. A to období je extrémně zajímavý z hlediska nějakých změn. Tak ono to má dvě stránky. Jedna je vlastně nějaký neurobiologický účinek, co se děje vlastně uvnitř toho mozku s tou molekulou. A druhá věc, jak to prožíváme, jakoby jaký psychologický prostě korelát tohodle. To mozku ve chvíli, kdy ta molekula si sedá na receptory pro serotonin, kterých je několik typů, to teď není úplně podstatný, ale v zásadě funguje na třech úrovních. První je vlastně cisterna pro serotonin, to znamená nějaká zásobárna, ten serotonin, který je normální neurotransmitter přinašený v našem mozku, má největší zásobu a tam si vlastně sedne na ten receptor, který funguje jako kohoutek a tu cisternu uzavře. Což je poměrně chytrý, protože tyhle ty látky si sedají vlastně na stejný receptor jako ten serotonin, to znamená, oni ho vyřadějí a nesoutěžejí s ním. Takže se tím udělají prostor, jinými slovy. Druhá úroveň je úroveň talamu. Talamus je označovaný někdy jako brána vědomí. Je to vlastně to místo, kde se přepojují všechny podněty, které vnímáme z vnějšího světa. Zrak, sluch, hmat, kromě čichu. Tak se tam přepojujou a určuje se tam, který ty informace přicházejí do vědomí. Tyhle ty stavy někdy označujeme jako stavy rozšířeného vědomí. Právě ten korelát toho rozšíření je v tom talamu, protože to je filtr, který se vlastně rozšíří a skrz ten filtr teče víc informací. To je zase zajištěný receptorama pro ten serotonin na tom talamu. Jo? Zajímavé je, že se rozšíří nejen informace z vnějšího světa, ale i informace z vnitřního světa, který ten talamus filtruje. To je taky důvod toho, že se objevují třeba ty minulý traumata nebo nějaký náročný zážitky, který zůstávají normálně skrytý vlastně pod tím hávem toho vědomí a proto je to terapeuticky tak strašně zajímavý, tyhle molekuly. Poslední třetí úroveň je vlastně úroveň neokortexu, ty nejnovější kůry evolučně. A tam jsou vlastně největší buňky pyramidový neurony, které mají prostě třeba 3000 spojení s dalšíma buňkama. Fungují v podstatě jako dráty vysokého napětí, na které jsou navěšeny ty ostatní neurony a vlastně mají spoustu jako úrovní. To znamená, mají obrovskou integrační kapacitu a předpokládá se, že mají tu hlavní roli vlastně. To jsou vůbec nejdůležitější buňky v tom mozku. Tyhle ty buňky jsou citlivělý, to znamená, vlastně se posouvá práh pro jejich podráždění. To znamená, ta kůra je nejen zavalená těma podnětama, ale ještě je snaží ten podnět vyvolat. To znamená, člověku to nabízí opravdu intenzivní jako prožitek všeho a různých niancí vlastně světa a braní si z té reality, který normálně ani nemusíme zachytit nebo o nich vědět. Celkově se dá říct, že ty psychedelika jsou nespecifický zesilovač. To znamená, to, co máte předtím v sobě, bude zesíleno tímhletím procesem. To je jediné, čím jsme si prakticky jistí. To znamená, když člověk má předtím úzkost, tak ta úzkost je často zvýrazněná. Někdy až do té míry, že je nesnesitelná. Člověk má zážitky třeba vlastní smrti a takové psychologické prožitky, a díky tomu, že jí projde, tak pak úplně ustoupí. Jo? To je takový jako typický příklad, co se může dít. Ale proto je důležitý kontrolovat ty vstupní proměny toho setu a settingu prostředí, protože tím můžeme dobře ovládat to, jak se cítíme. A to, co nám někdy nepřipadá třeba tolik důležitý, najednou může mít úplně obludný rozměry. Jo? Právě díky tomu mechanismu, co se děje uvnitř toho mozku. No a pak je takový vyspělejší ještě popsání toho, co se děje, a to se děje potom na úrovni vlastně neuronálních sítí. To znamená, dneska víme, že ten mozek nefunguje lokálně, že někde máme centrum pro něco, centrum pro slast, centrum prostě pro motivaci a tak dále, jak jsme si mysleli dřív, ale máme celý sítě, které jsou propojené naskrz tím mozkem a tyhle ty sítě se začínají chovat hodně zvláštně. No, to vlastně posledních 10 let neurovědě intenzivní vlastně studium těch neuronálních sítí a míra toho, jak zvláštně se ty sítě chovají na těch psychedelikách, je opravdu pozoruhodná, jo? A ukazuje nám zřejmě na něco významného, jo? A právě tyhle ty aktivace a deaktivace těch sítí se můžou hodně měnit a dokonce se mění ještě v průběhu té afterglow periody, to znamená po odeznění toho účinku. Zatím máme nějaký náznaky ze studií neurovědeckých, že se tam něco děje v tom pohybu zásadního ještě dál vlastně po tom akutním zážitku.
Vy jste teď popsal vlastně ty biologické procesy v mozku, ale jak to vnímá ten pacient nebo dobrovolník? Tak ten zážitek jako může být fakt jako strašně moc různorodý. Jo. My vlastně jako psychiatři vidíme vlastně několik kategorií těch změn u toho pacienta. Jsou to teda poruchy vnímání, kterých jsem nějak jako popsal, ty pseudohalucinace, pseudoiluze nebo vize. Pak to jsou poruchy myšlení, to znamená způsobu uvažování. Někdy to vede k takzvanému inkoherentnímu uvažování, kdy vlastně to je to myšlení je rozvolněný a nemá jako logickou, nejde logický krok za krokem. Pak to jsou poruchy emotivity. Ty zážitky jsou často od pláče, velkého smutku, až po naprosto extatické zážitky. Takže to je vlastně ve smyslu plus a minus. To znamená, ten zážitek zasahuje vlastně všechny naše mozkové funkce, tak jak je známe z obecné psychopatologie a učí se medici. A to, jakým způsobem ten zážitek bude vypadat, jakým způsobem budete prožívat, fakt záleží na tom setu a settingu. To znamená, set je vnitřní nastavení jedince a setting je to, co nás obklopuje v průběhu toho zážitku. V rámci do setu patří třeba i to, že mám nějaký trauma z minulosti, jo, že nás třeba šikanovali na základní škole. Jo. To může být taky část vlastně setu toho, s čím do toho jdu. Ačkoliv je to něco, co vědomě neprožívám a normálně to vlastně moc neřeším, tak je to něco, co mi tam může potkat, pokud a zejména A měla bych na to obrazy, být připravená, když tam jdu? No jak se na to člověk má připravit? Maximálně je dobrý být dostatečně otevřený a počítat s tím, že se tam můžou objevit různé věci z minulosti, ale věřím tomu, že jiná příprava než navázání kontraktu a kontaktu vlastně s tím terapeutem nebo člověkem, který vás provází. To si myslím, že na ty přípravy je nejdůležitější vlastně. Ne až tak řešit, co budu dělat, když, ale řešit to, jaký mám vztah s tím člověkem, který mě provází. Je dobrý být otevřený tomu zážitku, když přichází něco těžkého, tak být připraven to nechat projít a důvěřovat tomu procesu, ale to někdy člověk sám nezvládne a potřebuje v tom být trošku podpořený. Takže je dobrý třeba mluvit v rámci přípravy o tom, jakým způsobem chci být podpořený. Jsou lidi, kteří můžete chytit za ruku a můžete to pomoct, jsou lidi, kteří třeba lidi, kteří byli zneužitý v minulosti, tak ten fyzický kontakt je někde jinde. Jo? Takže tyhle ty věci je třeba prostě pojmenovat na začátku a pracovat s nima. My jsme vlastně vyškolení v tom, jakým způsobem pracovat a připravovat lidi. Já jsem teda zase už bychom se dostávali k té psychicky asistované terapii a výcviku, který jsem v Americe prodělal vlastně 2 roky zpátky na tohleto. Takže připravit se, ano, ale připravit spíš tu půdu tomu vztahu vlastně, aby ten člověk mohl být dostatečně otevřený a uvolnit se v tom. Jo? Jinak připravit se na to, že přijde úzkost a možný není. Jo? A kdybych chtěla tuhle terapii podstoupit, tak kam mám volat, komu mám psát? Psychedelická asistovaná psychoterapie jako metoda prostě není zatím nijak vlastně certifikovaná ani vedená vlastně ve zdravotnickém systému. Je to vlastně experimentální metoda, kterou my vyvíjíme. První se zřejmě vyvine ketaminem asistovaná psychoterapie, protože ketamin je stále vedené jako léčivo, ale není to jenom ketamin. My ketamin používáme běžně u depresivních pacientů posledních 10 let a v Národním ústavu duševního zdraví zejména. Ale je vlastně v tom off-label režimu, to znamená, pokud ho chcete použít, tak to není podle odborných společností a jejich jako vodítek a guidelines, ale musíte mít dostatek argumentů z nějakých vědeckých důkazů, většinou z nějakých paperů, že to funguje. A to my o tom ketaminu máme. To znamená, my už s klidem takhle používáme třeba 10 let a je v podstatě ekvivalent léčby elektrošokama. Má stejné indikace a používáme ho s úspěchem. A ten ketamin se používá v případě, že třeba pacient přijde s tím, že chce spáchat sebevraždu? Třeba. Jo. V takovém případě by samozřejmě na prvním místě byla diagnostika a hospitalizace a ketamin je jedna z variant jako léku, který má poměrně účinný ten antisuicidální efekt. Ten ketamin může napsat jakýkoliv psychoterapeut? Psychoterapeuti nemůžou psát léky, můžou jen lékaři. Ketamin je anestetikum. Používá anesteziologové, protože ve vysokých dávkách působí anestezii a používá se při operacích, používá se hodně u dětí, používá se u popálenin v obrovských dávkách, to jsou ty anesteziologické. V subanesteziologické dávce, to znamená v dávce, kdy my vlastně sebe ještě si uvědomujeme,
funguje jako antidepresivum. To víme až po roce 2000, to byla náhodný v podstatě objev tohleto. A od té doby ho vlastně používáme jako antidepresivum, jako rychlý antidepresivum, který má okamžitý účinek s nástupem vlastně minuty až hodiny po tom užití. Na rozdíl antidepresiva nastupují 3 až 6 týdnů běžná. Ano, no mně se právě stala taková věc, že před rokem mám kamarádku a v práci šikanovali, rozešla se s přítelem, nebo on se s ní rozešel a ona měla takový ten fakt stav, kdy chtěla spáchat sebevraždu a v ten moment vlastně člověk neví, co má dělat a hledá na internetu nějakou pomoc, ale vlastně je neschopný hledat tu pomoc, protože prostě nechce nic, chce jenom prostě, aby všechno skončilo v ten moment. A já jsem v tu chvíli, kdy mi volala, tak já jsem nevěděla, co mám dělat, jako jestli mám hledat terapeuta, jestli mám volat na nějakou linku, jo, a byla to vlastně situace a v tu chvíli jsem, teď už vím, že by jí pomohl ten ketamin. A pak už by se ten problém jako vlastně měl řešit. No a co byste dělala v tu chvíli, jo? To myslím, že ten postup zůstává pořád stejný. To, že člověku pomůže ketamin, neznamená, že si má sehnat ketamin, ale znamená, to je, jasně, že musí... Ale může pak navázat asi na nějakou terapii, na nějakou léčbu, ale v tu chvíli, kdy člověk vlastně může být za hodinu, už je, vlastně může být po něm, tak jak postupovat v téhle situaci? Já bych postupoval úplně standardně. Máme v podstatě buď to možnost akutní hospitalizace, což ve chvíli, kdy člověk opravdu máme důvodný podezření, že se šahne na svoje zdraví, je naprosto na místě zavolat mu za sanitku, která ho přiveze pravděpodobně nějaké akutní oddělení psychiatrické nemocnice, kde se s tím člověkem bude pracovat jednak terapeuticky, jednak farmakologicky. A jedna z těch farmakologických možností je právě ketamin. Druhá možnost je potom centrum krizové intervence, při takových jako lehčích případech, kdy člověk třeba nemá nějaký konkrétní plán, jak to udělat. Tam jde člověk odkázat a může si s někým promluvit, to může výstat se buď té hospitalizaci, anebo k doporučení třeba dlouhodobý psychoterapeutický péče. Jo? Takže to je jako rozcestník, řekněme, myslím, že celkem takový klasický, jak s tím postupovat. Asi není úplně prostor hledat něco na internetu a zvažovat alternativní postup ve chvíli, kdy jde o život. Jo. Ale ten ketamin je v tomhle tom vlastně úžasný a ten antisuicidální efekt samotný i psychologicky je docela podstatný. Když máte člověka, který uvažuje o sebevraždě, který je depresivní, tak je to člověk, který má depresi prostě spoustu měsíců, let, nesnesitelná pro něj a nevidí východisko a často jsou to lidi, kteří mají rezistentní depresi, kterých asi 30% mezi těma depresivníma. Tyhle lidi mají zvýšený riziko sebevraždy a velmi často se o to i pokusí, jo, ve chvíli, kdy vlastně nic nefunguje. A ten ketamin, i když třeba nemá udržitelný efekt sám o sobě dlouhodobě, a my předpokládáme, že ta ketaminem asistovaná psychoterapie by ho mít mohla, což ještě není úplně vyzkoušený. Jo. Ale ten ketamin sám o sobě jednorázově dává vlastně vhled do stavu, kdy nemáte depresi a kdy vám je krásně zase. Tohle je tak cenný pro toho člověka, že třeba takhle funguje podle mě ten antisuicidální efekt, že tohle je tak cenný, že kdykoliv, když mu zle potom, tak si vzpomene na to, že je to pořád ještě možný se vrátit do takového stavu. Takže to je naprosto zásadní pro ty lidi, protože oni jsou pak ochotní spolupracovat i na té další léčby, být třeba antidepresivy a jako dál. Že v tomhle ten ketamin považuji za celkem zajímavý až jako zázračný lék, když si myslím, že tu depresi nevyřeší úplně, ona se velmi často vrací zpátky. Jednak to jde volit opakovaně, tam je nějaký malý riziko závislosti v případě ketaminu, přitom se zase liší od ostatních psychedelik. Ale i tak si myslím, že jakoby tady se musí zvažovat vždycky cost-benefit u každého pacienta a u těch těžkých rezistentních pacientů myslím, že není co řešit. A je to právě jedna z věcí, kterou se chcem teď zaměřit vlastně na naší nový klinice, na tu ketaminem asistovanou psychoterapii, protože tohle možný je a v podstatě do dneška v Čechách a na Slovensku Národní ústav duševního zdraví jediný pracoviště, který nabízí ketamin, čemuž nerozumím upřímně řečeno, protože je levnej, funguje to, víme to. V Americe byl loni schválený vlastně v té indikaci, takže už není jako off-label. A v Americe zároveň, jak jsem tam studoval vlastně v roce 2018 s jedním mým kolegou z Bohnic ještě, tak jsem zjistil, že těch ketaminových klinik je v Americe už třeba 300. Ty jsou zaměřený vyloženě specificky na ketamin anebo na ketamin asistovanou psychoterapii, že tam rostou jak houby po dešti a určitě mají svoji klientelu. A myslím si, že to je jako zajímavá možnost pro tyhle ty klienty.
Jaká další onemocnění psychická se dají léčit pomocí psychedelik? To mi přesně všechno nevíme. Ta deprese je jako nejnadějnější. To jsem jako popsal u toho ketaminu, tak bych stejný mohl popsat u psilocybinu. Akorát se samozřejmě těch dat není tolik, protože máme třeba v tuhle chvíli nějak, ta první studie studovala pouhých 12 pacientů, kterým pomohla až na 6 měsíců z deprese, která byla rezistentní, ale z 12 se těžko dělá nějaký závěr. A teď vlastně studie firmy Compass Pathways, do který máme být zapojený vlastně až skončí pandemie koronaviru a znovu se spustí klinické hodnocení, tak já tam mám být vlastně jako jeden ze dvou terapeutů, který budou provázet ty lidi zážitkama s psilocybinem a tam vlastně budeme rok ty lidi sledovat a to budou pacienti s rezistentní depresí, budou dostávat přímo psilocybin už. Ta deprese je nejnadějnější, už se do toho pouštějí vlastně opravdu. Compass Pathways je firma, která je založena přímo za tímhletím účelem, to znamená narealizovala v podstatě miliony, který investuje vlastně do vývoje, do tohohle toho postupu. Co posttraumatická stresová porucha? To je druhý nadějný kandidát, který už v tuhle chvíli je ve fázi těch klinických hodnocení, kde opět budu figurovat jako jeden z terapeutů vlastně studie, která shodou okolností a tím, jak se teď hodně, hodně rozjelo ta věda, tak se má zahajovat ve stejný čas a zase odložená kvůli koronaviru teďko. Jo, to znamená, to je studie vlastně od Multiple Association of Psychedelic Studies vlastně z Ameriky, zaměřená na posttraumatickou poruchu s využitím vlastně MDMA asistovaný psychoterapie. Jo, tam je nás terapeutů, tam jsme terapeuti 4 vlastně a budeme ve dvojicích. V Americe se to hodně zkoumá na válečných veteránech, ta posttraumatická stresová porucha, ale jaká je vlastně nejčastější příčina, kdy lidé mají tu... Traumatu? Tak v našich končinách těch veteránů máme trošku méně než v Americe na počet obyvatel. A myslím si, že... Jednak si myslím, že samozřejmě ono to je politicky tím způsobem zajímavý, protože vlastně v Americe je to armáda teďkon, která by mohla být potenciální klientelou pro tu MDMA terapii. To svým způsobem obráceně než při těch protestech v válce ve Vietnamu a té první vlně těch psychedelik. V Čechách si myslím, že nejvíc bude lidí, kteří přijdou znásilnění. Že ten přístup je jako trošku někde jinde a dneska fakt jako přichází prostě z velkých klinických hodnocení. To samozřejmě je zajímavý, ale nese to sebou další rizika prostě. Jo. Jedno z takových zásadních rizik je to, že to díky tomu, kolik vlastně stojí vyvinout tu léčbu a tu metodu, tak ta léčba bude dost drahá a ve chvíli, kdy nepokryjou zdravotní pojištění, tak bychom měli problém, protože to bude léčba jenom pro někoho a budeme muset vymýšlet cesty, jakým způsobem ji dostat opravdu k lidem nebo přesvědčit pojišťovny. Nevím, co všechno to přinese, jo. Ten nový svět je v tomhle zajímavý a je třeba i o tomhletom uvažovat, jakým způsobem to bude fungovat. A psychedelika jsou v podstatě v současnosti ilegální, ale pořád jsou pro uživatelé lidí, kteří je chtějí užít, jsou pořád poměrně velmi dostupní, zejména v České republice, to víme z výročních zpráv, třeba Národní monitorovacího střediska, zkušenost s psilocybinovými houbama má v Čechách snad 9% populace napříč jako věkem, to znamená někdy v životě užili houby, což je docela dost. Čech. Je pravda, že v Čechách máme taky největší koncentraci lysohlávek, jsou jako vlastně ty české kotlině a máme tady poměrně silný druhy, takže to možná je daný i tím. No ale teď jsem ještě odbočil, který onemocnění jsou další, tak to jsou takový hlavní kandidáti, jo, ta deprese a posttraumatická porucha. Posttraumatická porucha teda by mohla být kandidátem i pro psilocybin, ale momentálně to MDMA má poměrně vyvinutý dobrý jako protokol, nemáme důvod se domnívat, že by to mělo být jakoby nutně jinak. Nicméně ta zkušenost s MDMA, díky tomu, že to je empatogen, nemá tak silný ty psychedelické účinky, například ty změny jakoby vnímání a percepce. Tam bych předpokládal, že člověk se dostane někam jako dál, nebo že by mohl znovu odžívat to trauma v podobě těch obrazů, který bude zažívat a mohlo by ho to třeba nadále traumatizovat. Že vlastně je snaží vymyslet dobrý, bezpečný rámec vlastně s MDMA, při těch účinkách jsme furt víc zakotvený v realitě. Při traumatu s člověkem musíme pracovat zároveň v průběhu té intoxikace a v průběhu toho setkání s tím traumatem a nenechat ho vlastně samotného. Při té MDMA terapii s člověkem a s pacientem vlastně furt mluvíme celý ten proces. No ne furt, ale jakoby, jsou tam jakoby části, kdy on má vlastně
na očích vlastně stínítko, jak ponožený do sebe a poslouchá hudbu, ale pořád tam jsou fáze, že vlastně my si všímáme jeho těla, každého jeho pohybu a furt ho oslovujeme, co se děje a nebo probíráme nějaký části toho zážitku. Zatímco u té psychedeliky asistované terapie necháme fakt lidi co nejvíc uvnitř v tom vlastním světě. Jo, a sdílíme s nimi ve chvíli, kdy potřebují. Proto mají zavřený oči vždycky, dobrovolníci. Oni nemusí, my to doporučujeme, jo, protože je velký rozdíl, jestli tu pozornost směřujeme dovnitř nebo ven v průběhu toho zážitku. Jo. Tak je jeden z rozdílů vlastně těch užívání na party oproti nějakému settingu, který je kontrolovaný, ne nutně kontrolovaný v nemocnici, ale jakoby tady to je velký rozdíl a ukázali to už určitý studie. No. A proč se musí ležet? Nemusí se ležet. Lidi někdy u toho tančejí. Lidi dělají různé věci. Je nějaký třeba rozdíl, jak to prožívají muži a ženy? Nemyslím si, že je nějaký radikální něco, co bychom neočekávali, tam není. Jo, samozřejmě hodně důležitý je, aby ten pár vlastně, který člověka situuje takzvaně, aby při tom zážitku byl muž i žena. Kvůli tomu, aby vlastně člověk mohl trojkovat vlastně určitý obsahy, promítat si, řekněme víc česky, určitý obsahy toho, co zažívá s ženama a s mužema a zažívat i nějakou tu korektivní zkušenost s ženou a s mužem. Někdy to jsou i zároveň jakoby figury rodičovský, což je prostě důležitý, se ukazuje, jo, aby vlastně měl pacient tu možnost. Naopak zase některé ženy třeba, které byly znásilněný mužem v průběhu toho traumatu může pro ně být nepřijatelný, že by s ním asi trval muž sám, tak ta žena tam má zase úplně jinou roli jakoby pro ní, jo, bezpečí. Je dobrý být hodně citlivý k tomu. Je mi jasný, že když žena byla znásilněná mužem, tak ve chvíli, kdy bude žádat nějakou podporu a držení za ruku, tak jí podá asi ta žena a ne ten muž v první řadě. A ten muž to udělá jiným způsobem a nakontraktuje jakým. A vyzkoušej si to bez tohohle toho, bez té intoxikace. Což je nedořek, teda vlastně to, jaký nemoci můžeme léčit tím. Jako já nevím přesně. Ono je to tak strašně zajímavý téma, že člověk vlastně chce obsáhnout úplně všechno. Dobře. A tak zase, tak se teď vyjmenuju, to se mě napadá. Víme, že obsedantně kompulzivní porucha by mohla být nadějná. A to zejména proto, protože to je člověk vlastně uvězněný ve vlastních rituálech a myšlenkách, rituálech, který potom vykonává. Co alkoholismus? Není to jen alkoholismus, jsou to všechny závislosti. Ale zase evidenci máme třeba u LSD pro alkohol, máme evidenci u psilocybinu pro odvykání kouření, to znamená nikotin. Teď je studie na kokain, závislost s psilocybinem, to znamená fakt vypáže, jako závislost na drogách, budeme léčit takzvanýma drogama, pokud se nezmění legislativa, což zní jako paradoxně, ale je to tak. Jenomže tady ty drogy jsou neškodné, nemají žádné nežádoucí účinky. No neškodné nejsou. A nevyvolávají závislost. Neškodný nejsou, jak jsem říkal, že v průběhu toho chaosu můžete zažít fakt jako různý věci. Ale myslím, někdy je to bad trip, jo, a někdy člověk opravdu může skočit z toho okna. Jo. To není, sice se to prakticky neděje, ale možný to je. Jo. Neškodí játrám a neškodí žaludku jako běžná léčiva. To se dá říct o LSD a o psilocybinu, ale nedá se to úplně se paušalizovat na všechny. Jo? Přechronické užívání ketaminu způsobuje zbytnění stěny močového měchýře a u lidí, kteří jsou závislí na ketaminu, a to jsou lidi, co užívají každý den, to si neumím představit, že by v tomhletom rytmu bylo, tak prostě to je nevratné poškození močových cest, může být inkontinenci, to znamená vlastně volným ucházení moče, neschopnost vlastně zadržovat moč. Což je jako dost nepříjemná záležitost. Takže to není, že jsou neškodný, ale ty serotoninní psychedelika jsou, řekněme, velmi bezpečný, ty klasický, to znamená LSD, psilocybin a další. Ale zase se liší, ještě bych řekl tím, že rychlostí nástupu. Jo? Psilocybin a LSD nastupují, řekněme, hodinu, jo? Takže ten organismus se na to nějak připravuje. A s tím nástupem jde dohromady to, že zvyšují krevní tlak, zrychlují tep srdce, rozšiřují zornice a je takový efekt, který mu říkáme vlastně sympatomimetický. To znamená vlastně budí naše vegetativní nervstvo vlastně ve smyslu spíš jako přípravy na boj nebo nějaký jako aktivace. To může být problém ve chvíli, kdy člověk selhává srdce třeba. Jo? Nebo kdy má vysoký tlak. Tyhle věci se musí nějak jako zohledňovat, samozřejmě záleží, jak vysoký. Psilocybin je podle mě v tomhle relativně bezpečný.
A nemůžu říct, že to je látka bez somatických nežádoucích účinků jako na tělo. To není žádná látka. Když si vezmu 5 MEO DMT z žáby, vlastně ten jed, tak tam je problém, že ten účinkuje, ten se do toho stavu vlastně dostanete v rámci třeba 2-3 sekund. Jo? V rámci 2-3 sekund se ten celý organismus aktivuje do stejné míry. To znamená, člověk, to i člověk vidí, že se celý potí, naběhnou mu krkavice, ten stav je extrémně dramaticky vypadající. Díky tomu podle mě je trošku méně vhodný na nějakou intervenci ve smyslu psychoterapie v průběhu, že to je prakticky nemožný, že toho člověka musíte jenom držet, aby sám sebe neporanil, protože je vlastně v intenzivním jakoby procesu. Ale to je samozřejmě stav, který bude nebezpečný pro lidi, kteří mají nějaký kardiovaskulární problémy, vysoký tlak, aneurysma v mozku, nebo třeba těhotnou ženu. Jo? To tam samozřejmě, to je v klinických hodnoceních jako no way, tyhle ty cesty. Uh-huh. Máme informace, že třeba v České republice probíhaly tyhle ty intoxikace s ropuchou pár let zpátky. Skoro nejintenzivnější v podstatě v Evropě. A nerozlišovalo se, jestli člověk má nějaký problém, nic to neřešilo předtím, dokonce i těhotný ženy to absolvovaly. Jo. To znamená, to je pak jako střed těch diskurzů. Ten náš lékařský říká, všechny látky mají rizika a tyhle látky, některý mají velký rizika, když se na to nepřipravíme, nebo když neřešíme, s čím do toho člověk jde, je důležité, jestli je žena těhotná prostě, jo, protože to má nějaký vliv na kontraktilitu cév, který můžou být fatální pro ten plod, jo. Ale někdy ten šamanský diskurs, teď mluvím spíš o neošamanským, jestli se ty kultury nějak střetnou, tak dojde k tomu, že může docházet takovýmhle věcem. Jo. V starém tradičním způsobu užívání tam je všechno úplně jinak. S tím mám taky nějaké zkušenosti. Vlastně jsme s kolegama byli v Amazonii párkrát. A to je velmi zajímavý a velmi inspirativní podle mě pro ten západní svět, jak s těma látkama pracovat. A určitě by to nemělo být vyloučený z té diskuze, jak s nima pracovat i na té lékařské půdě. Ale zároveň nechat se vyučit nějakým šamanem jako bílý člověk ze západu a přijít a přinést to sem s tím, že to budu dělat stejně, prohlásit sebe za šamana, tak jak se to tady třeba dělo, může být velmi nebezpečný a vede to přesně k tomuhle tomu. Kdo by neměl zkoušet psychedelika? Lidé, kteří mají nějakou psychózu, nějakou poruchu psychickou, schizofrenii, ještě někdo další? Jako lékař bych určitě nebo jako psychiatr určitě nedoporučil jakkoliv experimentovat ani podstupovat léčbu těma látkama ve chvíli, kdy má člověk schizofrenii nebo nějaký jiný procesuální onemocnění vlastně psychotického charakteru, kam jde zařadit ještě schizoafektivní porucha, bipolární porucha vlastně s těma psychotickými vlastně, která má příznaky psychózy. Jo? Tam jde o to, že vlastně to onemocnění, který trvá celoživotně, nemáme dostatek evidence na to, že by psychedelika s tím mohli něco dělat. Naopak máme jako evidenci, že to ještě posilují a zhoršují. Tam prostě není důvod, proč to zkoušet a člověk by měl si dát pozor. Jenže tyhle onemocnění mají problém ten, že my přesně nevíme, jak vznikají. Víme, že vlastně část je genetika, část je prostředí. Nejčastější je oboje, to znamená, že tam nějaký genetický vliv, pak přijde vliv prostředí, což je nejčastěji rozvod rodičů, v podstatě nějaký stres výrazný doma, rozchod s přítelkyní, anebo drogy. A nejčastěji kanabis v Čechách. Jo? Zhruba 3-4x zvyšuje riziko rozvoje těchto onemocnění, což je hodně. Hlavně ta nová tráva, která se kouří teďko, která je mnohem potentnější. Na dalším místě je pervitin, ty jsou tak jako stejně, si myslím, a pak dlouho nic. A psychedelika tam jsou ale taky nepochybně. Nespecifický spouštěč, tak jako může být, říkám, stres, tak jako jakýkoliv nějaký zážitek, který může být hodně intenzivní, nebo posune vlastně třeba trošku dopaminergní systém, tak prostě vede k rozvoji toho onemocnění. To znamená, já nedokážu říct, kdo je vlastně přesně v riziku toho onemocnění. To znamená, když mám schizofrenii, tak je jasný, že bych asi neměl zkoušet psychedelika. Ale když má můj bratr schizofrenii, tak musím počítat s tím, že riziko je zvýšený. Jo? Teď vokolik, to se dá nějak procentuálně vyjádřit a myslím si, že tohle taky ve fázi toho, že se jasně zadefinuje ve chvíli, kdy ta léčba jako vstoupí, protože už do těch studií máme nějaký indikace a kontraindikace, kdy jo, kdy ne, ale ty jsou dost přísný, proto aby se vlastně nic nemohlo stát, to jsou pilotní studie. Jak to bude ve výsledku, si nejsem jistý, ale je jasný, že výrazně snižuje to riziko toho rozvoje těchto onemocnění jako dobrý psychiatrický vyšetření předtím, než ten člověk něco takového absolvuje.
To znamená, z mýho pohledu toho lékařského by měli možná absolvovat psychiatrické vyšetření i mladí lidi, kteří s tím jdou experimentovat na festivalech. Jo? Pro mě z mýho pohledu je bezpečnější s někým o tom promluvit, jdou se poradit, že to stejně udělají. To je tu službu vlastně razení se, ne o tom, jak to udělat, ale spíš o tom, co dělají ty látky a čeho se vyvarovat, poskytujeme vlastně v rámci Psychedelic Harm Reduction na festivalech každý léto vlastně v rámci České psychedelické společnosti. A kolik lidí vlastně toho využije? Do terénu. Hodně, hodně. To znamená, že když někdo zažije takzvaný bad trip, jak se z toho pak dostal? To je další věc, že vlastně my asistujeme příběhu toho bad tripu přímo, ale zároveň nabízíme ty informace, aby k tomu ještě nedocházelo, k těm tripům, anebo hlavně především tomu rozvoji těch onemocnění duševních, jo, který jsou procesuální, jak říkám. Něco jiného je potom akutní psychóza, která začne a odezní a nemusíme vlastně ten člověk užívat léky dlouhodobě. Jo? Takže tohle to všechno, tomu všemu jde předcházet, jednak dobrým informováním lidí, vlastně to jsou vztahu harm reduction pravidla jako na jiný služby vlastně, které fungují tímhle způsobem, jako třeba podaný ruce nebo další. Tak tím jsme se inspirovali. Akorát jsme to vlastně přeformátovali na ty psychedelika, tam jsou určitý jako pravidla, jakým způsobem s člověkem pracovat a jak se k němu chovat, které jsou vlastně stejný jako v té psychedelika asistované psychoterapii. A úžasná věc je, že když si to vyzkoušíte, tak najednou lidi, který normálně se kuritka vezme a nacpe do sanitek, odveze a vlastně jsou kurtovaný k lůžkům, protože vlastně jsou často agresivní, tak to jde vlastně projít úplně v klidu vlastně ve stanu, kde máme takovou jurtu vlastně, kde se o toho člověka je postaráno takovým způsobem, že to, co dodržují vlastně tyhle ty pravidla té psychedeliky asistované psychoterapie a ten člověk nejen, že nemusí utrpět, ale ještě to může být pro něj vlastně rozvojový. My jsme tady nedávno měli hosta, Jamesa Cowla, a on praktikuje vlastně rituály s ayahuaskou. A říkal, že ta látka může být pro mnoho lidí nebezpečná ve smyslu toho, že rozvíjí, když člověk v sobě má to dobré, tak v něm rozvíjí to dobré, ale když je vyloženě, když si to veme vyloženě nějaký zlý člověk, tak v něm rozvíjí to zlý a může to pak vlastně zpětně způsobit určitě víc škod, než vlastně než toho dobrého, protože mnoho lidí pak má takový až mesiářské bludy. Jo, to jsou. Jo. My tomu říkáme extra potentní bludy, jakože máte nějaký zvláštní, nebo originární bludy, že máte nějaký zvláštní původ. Jo, to něco, co popisuje psychiatrie. Jasně, s tím, že já si nemyslím, že jsou lidi dobrý nebo zlí, kteří by do toho mohli vstoupit a nemohli. Já si myslím, že každý člověk... Je to problém ega? To není problém ega. Já si myslím, že to je přirozenou součástí ega. Jo, ego je nějaký koncept prostě. Co je to vlastně ego z toho neurovědeckého pohledu? No tak ono nejdřív je asi z toho psychologického, je to vlastně nějaký soubor toho, co definuje vlastně prožitek jako jáství. Jo? Jsou v tom zahrnutý různý obrany, to, jak to jáství vlastně hájíme. A to bychom se dostávali jako fakt hodně daleko. Potom je ještě vlastně self, to je vlastně prožitek toho jáství někde uvnitř, který už je zbavený těch obran, a to je to skutečný já, jak říká Jung. A to ego je to já, který prezentujeme spíš navenek. Ale to, co říká Jung, mimochodem si myslím, že do téhle debaty je taky přínosný, protože ten mluví hlavně o tom, o těch částí, které jsou nějak jako přijímané a potom o části, které pojmenovává jako stín, vlastně archetyp stínu, to znamená části, které normálně nepřipouštíme ke slovu. A může to být hodně náročný. Neřekl bych, že to je přímo zlý, ale podle mě je vždycky cesta, jakým způsobem člověka províst i těma náročnýma stínejma částma toho zážitku, tak, aby to mohl využít k nějakému seberozvoji. Když to nezintegruje a neudělá to, tak může toho démona živit dál a vyvolávat ho dál. Protože častokrát jsem slyšela, že vlastně, že během toho tripu se rozpouští ego. A vždycky jsem kladla otázku, co to vlastně je, to ego. Jo, to je přímo popsaný vlastně fenomén ego dissolution vlastně na jedný subškále, která popisuje fenomenologii toho prožitku. Tady je to spíš vnímaný jako hranice toho ega. To znamená to, jakým způsobem já ve světě jsem, kde končím, kde začínám,
to, že vlastně něco chci třeba pro sebe, že sám sebe vnímám v rámci nějakého systému, jako by sebe, jakože jsem člen třeba nějaký rodiny, nějaký skupiny, ale vidím vždycky hranici mezi tím, kde jsem já a kde jsou ty ostatní. Tak a to mě hodně často mění motivace toho, co dělám já nebo dělá někdo jiný. Ve chvíli, kdy to ego se rozpouští v tomhle tom smyslu ego dissolution, tak se začnu přestanu prožívat já jako individuální osobnost, ale začínám se prožívat já jako moje rodina, já jako moje okolí, já jako celá planeta, nebo celý lidstvo, potom jako celá planeta, jako všechny živý druhy, jako celý vesmír. A dostává se to dál a dál až k jako velkým spirituálním zážitkům, kdy už opravdu není žádný rozdíl mezi tím, kde jsem já a kde je to okolo. Kolik lidí zažije ten spirituální zážitek? Kolik procent? Jo. Ještě možná je důležitější, co se týče toho spirituálního zážitku, že se vlastně dělí tohleto, tahleta jednota vlastně při tom rozplynutí ega, ta jednota je jedna z věcí, která definuje ten mystický zážitek. A ta může být buď jako extrovertovaná nebo introvertovaná. Ta extrovertovaná je ta nepravá vlastně, kdy my se jako rozpouštíme v oceánu, jo, máme takový obrazy tohohle toho typu, ale ta introvertovaná vlastně jednota, kdy se stávám já jedno sám ze sebou a ze svojí minulostí, ze vším, co si sebou nesu. To jsou vlastně ještě dva ty aspekty. Dalším aspektem mystického zážitku je noetická kvalita. Na to jsme taky trošku narazili. To znamená to vědomí, že ten zážitek je skutečnější než to, co je okolo v tom světě, co žiju normálně. Jo? To je vlastně dost zásadní věc, ty lidi se vracejí přesvědčený v tom, že to, co viděli nebo zažili, jsou nějaké jejich aspekty, které doteďka neviděli a je to vysoce relevantní a je to skutečnější a díky tomu, že to vědí, tak mohou žít skutečnější život. Jo? To je ta noetická kvalita. Pak je to transcendence času a prostoru, to znamená, ztrácí se vlastně linearita toho, jak vnímáme běžný čas a prostor. A pak je to nevyslovitelnost, ineffability. Což se taky docela blbě měří. To je vlastně míra toho, jak nejste schopný převést do slov to, co jste zažila. Jo. A tyhle ty čtyři faktory vlastně, když naplníme do 60% každej, tak se tomu říká mystický zážitek. Teď v současné neurovědě po té psychedelické renesanci. To dosáhne naprostý minimum lidí. Minimum. Jo. To bych řekl, že je každej stej zážitek třeba člověka. To teď úplně odhaduju. Záleží na to, s čím, co si fakt sebou bereme, jak uděláme ten setting. Určitě ten setting na to má velký vliv, ve chvíli, kdy prostě člověk má zavřený oči, obrácený dovnitř, poslouchá hudbu, která je na to formátovaná, nebo prostě zúčastní nějakého rituálu nebo nějakého skupinového procesu, má větší šanci na tohleto, než být třeba ve sterilním nemocničním prostředí. A je to i ten důvod, proč ty místnosti vlastně na tu psychologickou terapii se jako výrazně upravují a nevypadají příliš jako nemocnice. Když jste zkoumali ten psilocybin, tak jestli jste dávali třeba těm dobrovolníkům nějaké podněty, aby na něco reagovali, a jestli třeba si vzpomenete na něco, co vás nějak vyvedlo z míry, na nějakou ať už reakci, nebo ten prožitek samotný, něco, co vás překvapilo. Tak jasně, oni mají prostě podněty v rámci nějakých experimentálních paradigmat, to znamená třeba jednoduchý zvuky, kterým říkáme evokovaný potenciál, že to potom vyvolá něco v mozku, tak vám třeba řeknou, že jednoduchý pípnutí prostě u nich v mozku je zážitek, jak kdyby jim prostě vystřelili prostě třeba z obou uší, kde to vlastně ten zvuk začíná dovnitř do hlavy jako barevný houby, který tam rostou a zase mizej. Tak třeba přišlo zajímavé to, že oni vidějí houby. Jo, jak vlastně to je natrigrovaný, protože oni užívají čistou molekulu, ne houby. S houbama vlastně nemá jakoby nic společného. A tě otázka je, jestli ta molekula samotná, jako, jakým způsobem se to děje, jo, že člověk vlastně je připravený vidět tyhle ty obrazy těch hub. Ty obrazy hub jsou častý. Další častý obrazy jsou podmorský svět. To mě překvapovalo a vlastně to popsali v té knize Fenomén psychedelie vlastně. Jaký témata a jaký typy obrazů a že jsou tam určitý paralely. Další, co je docela vtipný, je ptát se jich na to, aby vysvětlili nějaký přísloví. Jo, že vlastně, že je narušený abstraktní myšlení, tak nejsme schopní vlastně postihnout jednoduchý přísloví, vlastně, nebo který využívá vlastně abstraktní myšlení, nebo rozdíly vlastně mezi věcmi, které jsou podobné na základě nějaký jiný podobnosti než ty stejné kategorie. Příklad je třeba, jaký rozdíl je mezi kominíkem a černochem. Jo?
který normálně prostě člověk jako popíše v tom psychedelickém stavu, opravdu to popíše jako bizarním novým způsobem, který je hodně kreativní. Například? Jo, tam třeba dobrovolník popisoval, že se nespomenu úplně přesně na tu interpretaci, ale rozhodně nepostihl, že to je jako povoláním, ale řešil třeba, jakým způsobem se odhalí, že je to jinak. To znamená, navrhoval, že Kominík půjde s Černochem do sprchy, začnou se vzájemně mydlit a zatímco Kominík zbělá, tak Černoch nezbělá. Jo? Třeba takovýmhle způsobem jako vysvětlujou ten postup. Jo. Máme takový typický psychiatrický otázky, který se ptáme, to jakoby je oblíbený, jo, ale ono ve skutečnosti takhle reagují samozřejmě psychotický pacienti velmi podobným způsobem. To je třeba méně kreativní, ale někdy třeba manický pacienti jsou podobně kreativní. Když vlastně to je, dám si toho modelu psychózy vlastně, opravdu modelujeme farmakologicky tu psychózu, jsme schopni líp rozumět a díky tomu, že já tenhle zážitek samozřejmě dobře znám na sobě, tak jsem schopný rozumět to, co se děje těm pacientům. Jo, díky tomuhle prostě prožitku, tomuhle způsobu myšlení, který je na jednu stranu fascinující, na druhou stranu jako někdy trošku zoufalej v tom, že nejde přidat tu informaci do toho konsenzuálního světa, do té konsenzuální reality, kde panuje ta společenská shoda na tom, jak se některé věci vysvětlují. A chybí nám slova pro popis těch zážitků? No jednoznačně. Chybí nám prostě vůbec celý aparát, podle mě, myšlenkovej. Když jdete... Chcete sestavit nějaký nový slovník? No to není jen slovník, to je celá kosmologie. Jo. Šamani prostě pracují v úplně jiném jako pojetí reality a světa. Když se kouknete, jakým způsobem učí vlastní děti, jaký mají jako báje, jak o tom, jak funguje svět a o tom, co se oni učí, když nechodí do školy, ale učí se tam v těch komunitách. Mladí šamani, kteří pracují třeba i v Evropě a opravdu vycházejí z těch původních kultur, dokážou třeba mluvit fakt řečí lesa, jako napodobou zvuky zvířat. Neuvěřitelný způsobem, neuvěřitelný nástroj v průběhu toho prožitku, protože jakýkoliv zvuk vyvolá to zvíře z hmotního opravdu vedle vás, takže jako oni v podstatě čarujou tím, jakoby, jak jsou schopní ovládat ten jazyk a co jsou schopní vlastně nabízet člověku v obrovskou paletu toho, kam se může dostat a podívat v průběhu těch zážitků oproti tomu, co jsme schopni dělat v laboratoři. Tu šamanskou práci my nejsme schopni dělat, neděláme. Na to nejsme, na to vůbec nám je aparát. Jo? Ale přijde mě fascinující se jí jako učit a koukat se na to, jakým způsobem se to dělá. Jednou mi překvapil jeden pacient vlastně v rámci ketaminové infuze, ten byl teda depresivní, tak tam mi třeba hodně překvapilo, že ten člověk nebyl vůbec schopný vlastně mluvit vlastně, nebo byl velmi tichý a klidný. A řekl bych si, že se neděje vlastně uvnitř. Vůbec nic bych asi neřekl, ale jakože by mi přišlo třeba, že to nebude úplně responder, protože jsem neviděl, že by tam byly nějaký zásadnější změny i třeba na ty tělesné úrovni nebo vzdechy nebo něco. Ale vlastně ve chvíli, kdy jsem mu položil otázku, jak se má, a položil na něj ruku, tak mě odpověděl v podstatě jako mimozemšťan, jako že to znělo jako tak vlastně asi třeba minutu vůbec nebyl k zadržení, tak jsem řekl, že dobrý, jako že ho slyším, jo, a on přestal, jo, ale vlastně, takže vlastně někdy jsme opravdu hodně překvapený, jo, a to je ta nevyslovitelnost, možná ten slovník je úplně rozbitý někdy v těchto stavech. Je podle vás stav současné psychiatrie a psychoterapie v krizi? Těžko říct. Já si myslím, že psychofarmakologie je v krizi. To znamená vývoj nových léků. Tam říkám od toho roku 52, kdy objevili chlorpromazín, potom některý serotonerní antidepresiva typu SSRI, který jsou taky nejznámější, ty selective serotonin reuptake inhibitors, tak to je snad 90. let, takže tady jsou... Vlastně není nic nového na trhu dlouho, v tomhle smyslu, že to trošku jako stagnuje a předpokládalo se, že díky těmhle těm lékům my budeme schopni najít vlastně etiopatogenezi, to znamená jako příčinu těch onemocnění, léčit příčinu vlastně, ale tu příčinu pořád neznáme. Jo, takže antidepresiva léčí symptomy, všechno léčí symptomy, ne úplně všechno, jakoby příčinu třeba nevyřešit prostě antibiotikama třeba, jo, ta příčina je nějaký infekční agent, to antibiotika, ty bakterie vlastně zahynou a vyřešena příčina, onemocnění odeznívá. Jo, a tím, že my vlastně neznáme přesné příčiny a ty příčiny jsou nejspíš, podle mě je to nejspíš kvůli tomu, že ty příčiny jsou trošku komplexnější,
Není to jenom genetika, není to jenom prostě prostředí a ještě ke všemu v rámci prostředí to nejsou jenom nějaký toxický noxy nebo toxický vlivy rodiny a stresu, ale jsou to velmi komplexní příčiny a někdy jsou tak komplexní, že je vás nějaký problém jako v jejich celku pochopit. A ta léčba je vlastně něčem jiná. Vlastně. Ty psychedelika jsou o tom, že my tady tak trochu důvěřujeme té látce, tak trochu důvěřujeme těm tomu, že tady je nějaký důvod toho, že tisíce let v populaci, v tradičních kultur prostě se to předává a funguje to a z nějakého důvodu se to furt jako udržuje. Myslím si, že ten důvod nebude úplně triviální. Jo? A ty zážitky sami o sobě jsou tak komplexní, vlastně ta fenomenologie té intoxikace. Jako věřím tomu, že nám tato komplexita může odhalit tu komplexitu těch poruch samotných. Porozumět našemu vědomí, musíme říct porozumět našemu mozku a vědomí, aby jsme mohli porozumět tomu, jak ty nemoci vznikají, jinými slovy. Ještě otázka k těm antidepresivům. Nemáte pocit, že jsou nadužívané? Jo, mám jednoznačně. Protože třeba v Americe se mluví o Xanaxové generaci, jako každý druhý Xanax není antidepresivum, jo? Xanax je anxiolitikum, to je trošku rozdíl a tam to je ještě horší, jo? Protože na nich se rozvíjí těžká závislost u těch anxiolitik. A antidepresiva si myslím, že jsou nadužívaný taky, ale myslím si, že zase jako tak co, no, tak je to poplatný té době, kterou žijeme. Jo? Prostě antidepresiva jsou nadužívaný, protože on je velký zájem. Protože pro lidi je to snažší a pořád bude, než podstoupit psychedelicky asistovanou terapii, která sice ve výsledku v součtu vyjde určitě levnější než opakovaný každodenní užívání antidepresiva pro ten zdravotnický systém. Ale lidi prostě preferují rychlej účinek a bez toho, aby se mohli koupnout někam hluboko a do bolavých míst a potřebují hlavně fungovat v práci a dokud ten přístup bude takovejhle. A teď ho nechci úplně nutně jako nějak schazovat. Já si myslím, že prostě v dnešní době to jinak není, jako člověk potřebuje fungovat a plnit to všechny své závazky, tak rozhodně jsou chvíli, to antidepresivum samozřejmě na místě a pořád budou. Akorát si myslím, že lidi by měli mít možnost pacienti si vybrat, jako, kterou cestou se chtějí vydat a možná pacienti, kteří jsou 2 roky na antidepresivech, se můžou rozhodnout, že chtějí postupovat jiným způsobem, třeba v období života, kdy se jim to trošku sklidní a odvážej se antidepresivum vysadit za pomoci odborníka a podstoupit tu léčbu, což je podstatě to, co my chceme nabízet. Jo? A nevylučuje se to s tím, že ty antidepresiva pak zase můžou být nasazený. Takže to mi to přijde kompatibilní a nadužívaný jsou, protože hlavně si myslím, že jsou nadužívaný, protože se píšou vlastně praktickýma lékařema. A ne všechno, co se jeví jako deprese, je deprese. Deprese má 350 milionů lidí. Mm-hmm. A 450 tisíc lidí ročně spáchá kvůli deprese sebevraždu. Myslíte si, že je naděje, že by tady ty počty by se mohly snížit v budoucnu díky psychedeliku? Tak to záleží, jak moc vroste psychedeliky asistovaná psychoterapie do systému. Ten antisuicidální efekt je ještě brzo vyhodnocovat u jiných věcí než u ketaminu, kde už o něm víme. A tam bych se to asi odvážil tvrdit, že kdyby se začal ketamin používat paušálně ve všech psychiatrických zařízení jako alternativa, tak si myslím, že by to možná mohlo nějakým způsobem ovlivnit tohleto číslo. U psychedelik jako si zatím myslíme, že ten antisuicidální efekt je tam taky. Na základě těch epidemiologických studií a na základě vlastně té jedné studie, kterou máme teď k dispozici a ta druhá vlastně ta multicentrická se vyhodnocuje. Takže ano, pokud budou mít antisuicidální efekt, podobné jako ketamin řekněme, a pokud je systém akceptuje a nebude to nedostupná péče pro vrchní nejbohatší vrstvu lidí, a bude to placená zdravotním pojištěním, tak si myslím, že by to možný bylo, že to číslo výrazně sníží. Já mám pocit trošku, nevím, jestli to se zakládá úplně na pravdě, že vlastně farmaceutické společnosti trošku blokují ten výzkum, protože když prostě lidé začnou nějakým způsobem experimentovat s psychedeliky, tak už nebude taková poptávka po těch antidepresivech. Jo, tak samozřejmě tu myšlenkou se zaobíráme taky nějakou dobu. A zatím
nevím vlastně, z čeho ten pocit pramení, je takový jako logický, že si řekneme, že vlastně ty zlý farma lobby tomu musí určitě zabránit. Tak je to obrovský biznis. Je to obrovský biznis, ale jako zatím nemám takovou zkušenost, jo? Že bych to ucejtil jakýkoliv kruzích odborných. Ale zatím ještě jsme neskoušeli samozřejmě, nebo nejsme tak daleko, aby psychedelika se stávaly vlastně běžnou léčbou. Jo? Naopak si myslím, že ta farmaceutické firmy se začínají o ty látky hodně zajímat, stejně jako investoři zahraniční. Začíná vznikat spoustu psychedelických klinik po Americe. A my tady máme tu naší první a jako začíná to být zajímavý téma, si myslím. Dokonce existují luxusní rezorty. To jsem tak zkoumala. Jo, jo. A takový ten ayahuasca treatment se to jmenuje. Co si o tom myslíte? Já si myslím, že tohle jsou místa, které cílejí vlastně na tom turismu. Trochu něco jiného než my primárně. Protože ty určitým způsobem se dá na tu ayahuasku vyjet do zemí, kde se dá užít legálně. A děje se to vlastně, ayahuaskový turismus je ohromný boom a myslím si, že to je i nebezpečný. A že v rámci těch retreat center to může být něco bezpečnější, pokud se drží bezpečný rámec, ale jaká nad tím je kontrola. Především je to ohromný biznis, ale vlastně je to jiný paradigma. Vlastně je to to seberozvojový versus dostat ty látky k pacientům. Pro mě jako lékaře je důležitý dostat je k pacientům v první řadě, že si myslím, že potřebují v podstatě nejvíc a jsou jako depresivní člověk, často si není schopný ani ráno pořádně nasnídat a jít do práce na to, že si kupovat letenku do Jižní Ameriky a někde něco experimentálně zkoušet. Takže jako já vnímám tohle jako první linii, ale osobně bych byl rád, kdyby psychedelika by bylo možné využívat i seberozvoje. Nevím si představit zatím, jakým způsobem ten systém tohleto zapracuje. Bylo by to i bezpečnější z hlediska mladých lidí, kteří s tím začínají experimentovat. Ale ty retreat centra pro řád nepovažuji za asi úplně nejlepší způsob, jak to dělat, protože si zatím neumím představit jako nějakou kontrolu kvality vlastně, té péče tam. Ale ten svět je plný technologií a možná to nakonec bude fungovat stejně jako Uber, že vlastně budeme rejtovat svýho řidiče, svýho sitra. Ve chvíli, kdyby to nebylo v ilegalitě, tak bude všechno bezpečnější, protože právě takovýhle systém by mohl vzniknout na základě doporučení a velkých kvantitativních dat, aby jsme věděli, kdo pracuje bezpečnější a kdo ne. V Holandsku hodně retreatů vzniká, teď v souvislosti s tím, že tam jsou legální truffles, vlastně psilocybinový houby, vlastně philosopher's stones, to jsou vlastně takový, vypadá to jak takový malý choroše. A ty si tam dá legálně koupit a vlastně jsou tam organizace, které pracují vlastně podobně jako retreat centrum. A některý z nich patří samozřejmě kvalifikovaně, pracují v nich lidi, vlastně moji kolegové třeba z King's College v Londýně, který dělají výzkum. Ale v zásadě, jako jsem říkal, že psychoterapie je umění, tak už tedy je jasný, že to každý bude dělat trošku jinak a že je extrémně složitý to nějak manualizovat. Spíš by bylo vhodné to nějakým způsobem omezit vlastně, nebo změnit ten legislativní rámec, který už dávno absolutně nereflektuje prostě fakta. To si myslím, že je fakt tristní. Tomu by se mohla ta kontrola kvality samozřejmě rozvinout. No a co se musí změnit, aby se to, dejme tomu, nelegalizovalo, ale aspoň regulovalo nějak jako rozumně? Jaké vlastně podklady musí mít ministerstvo zdravotnictví a nevím, jaký úřady to všechno potřebují? No, tato klasifikace vychází vlastně ze starého vlastně způsobu kategorizace těch látek, který vychází z amerických úmluv. A Evropa je vlastně přijala. Takže jo, když to povolí v Americe, tak to povolí i u nás? No to právě není, to si právě úplně, přiznám se, že tohle není úplně moje oblast, ale myslím si, že ne. Myslím si, že vlastně FDA, Food and Drug Administration, vlastně ta určuje ty pravidla v Americe a ve chvíli, kdyby ona je vyjala, já si myslím, že tam se to stane dřív, protože ten výzkum je tam robustnější, tak ta Evropa není jako přímo zavázaná, že to musí převzít, ale je to nějaký prostě legislativní proces vlastně European Medical Agency, ale měla by to změnit asi na úrovni vlastně celé Evropské unie a potom by to měly adaptovat jednotlivé státy. Myslím si, že určitě je možnost to udělat i jinýma způsobama, ale jako přesně se přiznám, že nevím. Každopádně, co vím, že aby FDA vlastně měla v té kategorii ty látky, tak musí splňovat několik podmínek, které on teď nevysypu z rukávu, tuším, že jsou 4.
Ale jedna z nich je, že ty látky musí způsobovat závislost. A musí způsobovat všechny čtyři ty podmínky. Jo? A my jsme dneska, my jsme si jistí, že serotonin psychedelika nespůsobují závislost. Jo? Další kategorie, další bod byl, že musí, že není možný podat bezpečně ani v medicínském prostředí. A máme dneska zase evidenci, že my je používáme bezpečně vlastně v chráněném prostředí, jako v rukou lékařů. Takže... Co chybí? No nechybí nic. Chybí to, že ta legislativa je neflexibilní, vlastně nedostatečně rychle reflektuje ty fakta, které už máme. Tohle jsem nějakým způsobem ochotna pochopit, že stát je pozadu, ale mě trošku fascinuje taková ta společenská neakceptovatelnost toho, protože každý, kdo to zkouší, je feťák. Čím to je? To je nevzdělaností nebo tím, tou mediální masáží? Tak média v tom mají určitě svoji roli, ale je to takový určitý tradiční způsob myšlení. Jako to, že ty látky mají nějaký stigma a se stigmatem prostě pracujeme nějak. Ve chvíli, kdy jsou ohrožený nějaký základní hodnoty ve světě, tak reagujeme strachem. Jako teď jsme to v případě vlastně současné epidemie vlastně taky nedokážeme už přesně říct, co je reálný riziko a co je ten strach, který se na to nabaluje. To znamená, ve chvíli, kdy označíme nějakou látku jako droga, tak ještě desítky let potom to může mít jako takovýhle konotace. A ta masáž byla masivní, která se odehrávala v USA vlastně v rámci té kampaně vlastně války proti drogám. Jo, tam někdo porodil žábu přece, například, ne? A další věci tohodle ražení. Tak ono je to těžký vysvětlit prostě... To bych chtěla nějakou masivní částku na PR kampaň, ne? Já se přiznám, že to je, pro mě je to možná maličko méně důležitý, protože si myslím, že lidi přesvědčí ty příběhy pacientů, kterým je pomoženo. Takže to je jedna část toho. A druhá část toho je samozřejmě, že jako jsou to látky, které radikálně mění vědomí a tu společnost, jak jsme viděli už v 60. letech. To znamená, tady je jako důvod předpokládat, že se něco změní ve chvíli, kdy se to otevře. Jo? A otázka je, jestli jsme na to připravený teďko už. Já si myslím, že jsme rozhodně připravený zrušit tu kategorii, která nereflektuje jako pravdu, ale to neznamená, že ty látky se tady začnou prodávat na ulicích. To znamená akorát to, že ty látky budou mít nějaký jiný režim pro držení v rámci klinických hodnocení. Legalizace, to je úplně jiná kapitola, plošná legalizace těch látek. Tam si myslím, že... To může vést k podobným rizikům jako vlastně u kanabisu, vlastně ta komercializace toho terénu rychlá. A potom díky tomu a díky té reklamě a zase mediální masáži vlastně selektivnímu vlastně v prodávání těch informací okolo té látce. Jo. Kanabis, jak jsem říkal, třikrát zvyšuje riziko psychózy. Kdo to dneska ví? Všichni si myslí, že kanabis je relativně bezpečná látka. Jo, chápu, že má jiný medicinální využití, ale z pohledu psychiatrie kanabis teda není moc bezpečná látka. Co závislost? Ta taky nás rozvíjí na kanabis, ale to snad už vědí skoro všichni, ale hlavně to riziko psychózy, to se třeba vnímáme jako problematický. To znamená, a víme, že psychedelika jsou v tomhle smyslu bezpečnější třeba. Těžko říct, jako umím si představit, že v rámci těch retreat center vlastně, že vždycky, když se otevře něco nového, jako třeba ten kanabis, tak vlastně ta společnost funguje takovou jako zážitkovou terapii, vlastně kupují ty zážitky lidi. Jo? Že takový retreat center, my si to můžu dávat k narozeninám. Nějaký jako zážitek, vlastně psychedelický zážitek v retreat centru, a to vnímám jako problematický. Že ve chvíli, kdy ten člověk to dělá kvůli senzaci, a to si myslím, že začne dělat většina lidí ve chvíli, kdy by se třeba plošně teď legalizovalo LSD, tak všichni si říkají, tak už je to legální, tak to půjdeme zkusit. No. To vnímám jako problém, ty lidi si nezjišťují ty informace o tom. To ještě nějakou dobu trvá, než ty informace vlastně se dají do té formy, že se dobře prodávají a jsou dobře jakoby srozumitelný pro všechny. Já s tím taky bojuju, s tím jazykem tady. A teď otázka moje důležitá, plná naděje. Já jsem ještě psychedelika nikdy neskoušela, ale chtěla bych přece jenom mít jako zajímavější důchod. Je nějaká naděje, že půjdu za 20 let do lékárny a koupím DMT? Dobře, tak no, za 25. Jo, takhle, přímo ještě s tím. To já vůbec nedokážu říct, za 25 let to bude možný.
No předpis, samozřejmě. No mně by nepřišel důležité až tak ten předpis, jako spíš ten, kdo vás s tím bude provázet. Jo. Že si spíš než DMT představu, že si budete koupit toho člověka, který vás tím provede. Myslím si, že to... To bych taky brala. DMT bude vázaný, doufám, teda na toho člověka, kdyby který vás tím provede. Kdyby byl mladý a pěkný. Koupíte jeho služby na chvíli. To si umím představit. No. Takhle by to mohlo být jedno. Pojďme k vašim vlastním zážitkům. Já jsem zjistila, že jste byl nedávno v Brazílii, nebo relativně nedávno, a tam jste měl ayahuasku a tam se vám rozbil ten přístroj EEG. Jak se to stalo? Zaznamená až rozbití přístroje. No tak ayahuasca, výlet za ayahuaskou do Brazílie a do Peru, to bylo takový, řekl bych, taková paralela k té standardní vědecké dráze a klinickým hodnocení, teď ji popisuju celou dobu. A byla právě takovým oknem do toho, jak s tím pracují ty původní šamani, ale možná i spíš oknem do toho, pro mě hodně, jakým způsobem vlastně se odehrává život v tomhle konci světa a jak funguje ta společnost tam. To jako tenhle rámec je důležitý pro pochopení toho, co tam ta ayahuasca dělá, proč ji užívají tak často vlastně. Tak to mi přišlo jako velký vlastně. Já jsem byl v Jižní Americe asi víckrát, ale tohle bylo jedinkrát, co jsem viděl opravdu původní obyvatele. My jsme s doktorem Páleníčkem vlastně získali nějaký grant vlastně od expedice, v rámci expedice Neuron cestovní, který jsme využili vlastně po několika letech přípravy a schánění toho, aby jsme se skutečně dostali ne do nějakého retreat centra nebo centra ayahuaskového turismu, ale skutečně do oblasti, kam už se běžný turista prakticky nemůže dostat bez těch povolení. A tam jsme jeli zkoumat účinky ayahuasky, mimo jiné teda kromě nějakých dotazníkových šetření a kromě té ayahuasky samotný a jejího chemického složení, tak i EEG koreláty, vlastně to, co dělají vlastně s aktivitou mozku. Ne, že bychom to nevěděli, na to jsou už některé studie, není jich úplně moc, ale nikdo se na to ještě nekoukal přímo v terénu. Jelikož myslím, že ten setting a ten terén sám o sobě je hrozně důležitý. Tak jsme se rozhodli udělat tohleto. To už určitě jaký napadlo dřív nějaký lidi, ale zase na to nebyla tak dobrá technika, protože EEG je velmi citlivý například na můstky mezi těmi elektrodama, chvíli se člověk hodně potí. A tak ta technologie postoupila tak, že vlastně my jsme sehnali od jedné německé firmy Antneuro vlastně zapůjčený tyhle ty přístroje. Dokonce s námi jel jeden vlastně člen tyhle ty firmy. A tak jsme vlastně mohli zkusit poprvé vlastně proměřit. Byla to v podstatě příprava na to měření. Já tam byl jako pár, jenom zatím vědecký tým. Ale máme v plánu to zreplikovat vlastně na větším počtu lidí, aby ty data měly nějakou robustnost. Zatím jsme si to zkoušeli, akorát já s doktorem Páleníčkem na hlavě, to je EEG. No a mně se rozbil ten přístroj, někde jsem to asi už říkal, když to víte. On se nerozbil mně, jakože se spíš rozbil sám o sobě, on se přehrál zesilovač. Jo. Právě proto jsme tam jako zkoušeli, jestli je třeba ho mít v kyblíku s ledem. To nevím, proč se přehrál, ale zajímavý je, že se přehrál zrovna v okamžik, kdy jsme málem nazbírali nějaký docela zajímavý data, protože fenomenologicky jsem v tu dobu, kdy se přehrál, prožíval zajímavý změny vlastně v tom stavu vědomí. Měl jsem pocit, že opouštím tělo. Jo, se pokoušel vlastně zamrkat, protože vím, že když zamrkám, tak v tom EEG mi to tam dá vlastně takový marker. Protože vlastně takový svalový artefakt, jo, protože to vlastně udělá, řekněme, velký chaos v tom EEG, takže mě napadlo ještě v tom stavu, že to využiju jako značku časovou, abych věděl, že jsem si to chtěl označit, jo, ale to tam vlastně už nebylo. Neměl jste mrkat. No, možná jsem neměl mrkat, no. No a jak to teda vypadá z toho antropologického pohledu v té Brazílii? No tak jednak oni vůbec moc nepracují s konceptem té duševní nemoci, vlastně oni moc nerozumí tomu, jako když jsme psychiatři, jako kde jsme se tam vzali a co vlastně děláme. Trpí tam někdo depresí? No ne, oni to neznají vlastně tyhle ty pojmy vůbec.
způsob jakoby nakládání s tou medicínou samotnou mě vlastně jako v něčem i překvapil, že sice je to sakramentum vlastně, který je jakoby uctívaný tou kulturou, ale zároveň je to není braný jako něco nějak zvlášť speciálního a nejsou okolo toho žádný velký jako nějaký jako řekl bych až ceremoniální divadla, který třeba vnímám tady někdy na západě, když se s tím pracuje, že to vypadá jako jinak, že to tam bylo takový přirozený hrozně. Takže to zároveň velmi prostý, jo? Ale myslím, že se to může lišit, jako se liší církev od církve v uctívání křesťanská. Jo? Tak jsou samozřejmě církve, kde prostě se vyzdvihuje spíš jako prostost. Tak to tam bylo v té Brazílii, tam se sedělo prostě na hliněné zemi ve svatyni, kde byly jen 4 klády, pilo se z plastových kalíšků. A takže tak, no. Pak jsem třeba byl ještě v retreat centru v Peru. Tam jsme vlastně zkoušeli jako rekapitulovat to druhé nahrávání a tam zase bylo úplně jinak všechno. Jo, tam to bylo připravené pro toho západního člověka. Tam byly prostě rošty natažený hamaky. Vykuřovalo se to tam nějakým vonným dřevem. Musím říct, že i pro mě, já si myslím, že jsem relativně pankáč, tak to bylo celkem jako luxusní. Příjemnější tam. Že tam to bylo teda hodně drsný, jo? Že tam prostě po té zemi lezou prostě různý ty věci z toho lesa. Jako prostě člověk zvrací pod sebe, nemá tam ani kyblík. Jako, že to zvracení je součástí toho zážitku. Velmi často. Tak prostě je to jako jiný. No? Myslím si, že různý způsoby, jak, tomu, jak to užívat, jak se tomu vztahovat. V Brazílii pijou ayahuasku děti, třeba 8-letý, kteří tam byli s náma. Zase to jsou prostě věci, které pro tu naší kulturu jsou jako nepřijatelné. A my jako nevíme, jak je to správně, ale jenom můžeme jezdit a koukat, co dělají oni. Ještě by mě zajímalo ve spojení s tou ayahuaskou, jestli když si člověk veme přírodní psychedelikum, jestli ty vize jsou jiný, než když se veme vlastně nasyntetizovanou látku. Ne, nejsou. Jsem přesvědčený, že ne. Někdo jiný byl. Myslím si, že to by řekli různý lidi různé věci, ale zase těžko. Můj zážitek je takový, že to je stejný. Běžná realita nebo psychedelický stav? No, oboje, protože po psychedelickém stavu musí nastávat integrace. Pokud nenastane integrace, zůstáváme v psychedelickém nebo potom psychotickém stavu a pokud nepřijde realita, tak nepřijde ten konsenzus, nepřijde setkání s druhým člověkem a ztrácíme to, co je v nás lidský. Srdce nebo mozek? To vám budu říkat oboje asi furt. V rámci integrace to oboje musím střídat. Mě naviguje hodně hlava a ty momenty, kdy jsem ve svých emocích, jsou mi vzácnější, ale o to je mám radši. No. Egoismus nebo altruismus? Tady bych šel za altruismem. Která povahová vlastnost je nejdůležitější? Když se bavíme o tomhle kontextu, první, co mě napadlo, je otevřenost. Otevřenost novým zážitkům a tomu, co přichází. Openness je jeden z 5 hlavních povahových klastrů. Takže otevřenost. Kdybyste měl rozdělit lidi do 2 skupin, jak byste je pojmenoval? Asi bych je rozdělil na nějaký kreativce a hledače, jako jednu skupinu a druhou, která jde těma prochozenýma cestama. To znamená nějaký následovníky. Existuje telepatie? Já v ní nevěřím jako jev, který je objektivně sledovatelný, ale věřím v zážitky toho, že to lidi sami popisují. To znamená subjektivní realitu. Tam možná ano, ty prožitky lidi fakt popisují a je pro mě cenný s nima pracovat, ale nevěřím v to, že to je nějaká metoda, která bude využívat na místo telefonování. Může člověk dosáhnout úspěchu bez egoistického pohledu na věc? Ne, jsem si jistý. Myslím si, že to je trošku toho ega je vždycky s tím úspěchem spojená a jedno bez druhého si myslím, že úplně nejde. Kdybyste chtěl změnit něco na fungování světa, co by to bylo? Asi bych potřeboval, aby se lidi víc ladili jako na sebe vzájemně. Myslím si, že spoustu věcí vzniká takovou vzájemnou jako izolací se v nějakých bublinách sociálních, prostorových, národnostních. Myslím si, že kdyby prostě jsme dokázali existovat víc v tom jednom proudu, což ta globalizace nutně
nás vede k tomu, že něco takového budeme muset začít dělat, jinak si pod sebou vykopeme obrovskou díru. Je pomsta nástroj pro spravedlnost? Nemyslím si. Žijeme ve spravedlivé společnosti? Ne. Nemyslím si, že je absolutně spravedlivá, ale ten svět celý taky není úplně spravedlivý. A v čem je smysl života? V prožitku. V každém jednotlivém prožitku. Tak děkuji za rozhovor. Tak jo, díky. Dáme soutěž. My jsme vymysleli krásný úkol pro naše diváky. Je to soutěž o knížku, kterou napsal Filip. Nenapsal jsem ji sám, nutno říct. Napsal jsem ji tady s kolektivem mých kolegů vlastně z České psychologické společnosti. Kde popisujete zážitky vlastně dobrovolníků a nejenom to? Tak, mluvím tam o psilocybinu a psychedelii obecně a druhý půlce potom detailně popisuju ten charakter těch prožitků našich dobrovolníků. A to by mě i zajímalo jako úkol, kdyby vlastně diváci napsali, v čem spočíval nějaký jejich nejzásadnější zážitek, v čem jakoby je jeho smysl nebo nějaká, který vedl k nějaký změně. A možná vlastně nemusí být nutně psychedelický, možná to může být jakákoliv transformace. A my ještě k té knížce přidáme poukázku na konzumaci tady v té kavárně, kterou máme rádi, která je momentálně zavřená, ale doufejme, že za pár týdnů už ji konečně otevřou, takže pak budete moci přijít a konzumovat tady krásné drinky. A tak. Děkuji, Filipe. Tak jo, díky taky.